Než jsem vstoupila do agentury, tak jsem měla problém s tím komunikovat s lidma, navázat s nima vůbec prvotní kontakt. Nevěřila jsem si, neměla jsem tu sebejistotu. Lucka se na nás obrátila, protože má zdravotní postižení a protože to je někdy bariérou při hledání zaměstnání. Trpí dětskou mozkovou obrnou, která se projevuje vizuálně. Ministerstvo práce a sociálních věcí České republiky uvádí dokumentární cyklus o projektech Evropského sociálního fondu Na cestě do práce. Ano. Dobrý den. Dobrý den. Jdu na ten pohovor. Dobrý den. Dobrý den, Lucka. Hanzová. Tak, Lucko, takhle ne, to byste se rovnou otočila a mohla jít znova. Aha. Když vcházíte do dveří, je dobré podívat se, kdo je v místnosti, usmát se, udržet oční kontakt. Žádný dobrý, ale dobrý den. Projekt Fortem je určen pro lidi, kteří jsou třeba delší dobu doma a neví, jakým způsobem se zapojit do společnosti, potřebují nějaký sociální kontakt, ale zároveň potřebují i informace, které jim pomůžou v jejich složitých životních situacích. Kamarádka mi řekla, že existuje právě tady ta organizace, která prostě pomáhá lidem s handicapem a že mi pomůžou najít práci. Takže jsem tam šla, zkusila jsem to a líbilo se mi tam. Takže jsem pak po dohodě s lektorkou nastoupila do projektu. Do toho projektu šla z toho důvodu, že vlastně po škole neměla práci. A když se sehnala práci, tak neodpovídala kvalifikaci. V rámci toho projektu Forte jsou kurzy 3. Finanční gramotnost, sebeprezentace a kurz Chci najít práci. Projekt zahrnoval vlastně dvě asi pro mě nejdůležitější části. A to byl motivačně aktivizační program a pracovně právní minimum. Lucie vlastně po absolvování projektu pokračovala s námi i dál. Vstoupila ještě i do dalšího projektu, absolvovala diagnostiku, kde se dozvěděla víc o svém zdravotním stavu, o tom, co může dělat, co je pro ní vhodné. Měla zájem i o rekvalifikaci, takže si dodělala ještě nějaké další vzdělání a vlastně potom nastoupila do práce. Já jsem byla na pohovoru teďko nedávno. Ta firma se jmenuje Atalian, sídlí tady na nákladní. Aspoň v Teplicích je, no. No, konečně. No. A vlastně tam budu dělat zase administrativu. Tak to je dobře, to je práce pro tebe a v Teplicích konečně. A výhodou je, že tam je jakoby prej malý kolektiv. Ranní, odpolední, noční plus i víkendy. Jo, a kdy budeš chodit do fitka? Mezitím ty dva dny. Narodila se v 7. měsíci, moc brzy, a vážila jenom 1,40 kg. Takže vlastně pak nás dali rehabilitace, na koně jsme jezdili a pak má za sebou 3 operace v motole, vlastně 6 operací dohromady. Životopis, co jste zaměstnavateli přinesla, tak není úplně aktuální, co jste nakonec přiznala. No to ani jinak nejde, než to přiznat. Výborně. Já myslím, že je důležitý právě zaměstnavateli vysvětlit, jak ten zdravotní stav se projevuje. Takže já bych si představovala, dejme tomu tak 12 000 čistého. To je docela odvážné. 12 vám nedám. Nabízím 10 hrubého. No, asi máte pravdu, že jakoby tolik té praxe nemám, ale zároveň si myslím, že zase mám co nabídnout. Na základní škole to bylo dobrý, tam měla i dobrý kamarády, dobrou partu, včetně učitelů. Tam byli vstřícný, chápaví, ale střední škola, myslím si, že tak ve třeťáku, že tam docela začala šikana právě kvůli, když byly děti v pubertě prostě, takže a Lucka sama zjistila to omezení svoje, že vlastně holky chodí na diskotéku, že to je trošku jinak. Takže tady ta agentura si myslím, že jí pomohla trošku se s tím vyrovnat, že těch lidí je hodně.
protože předtím chodila do lázní, do školy, to bylo všechno v pohodě, až ta puberta pak. Byla za začátku nejistá, neměla takové sebevědomí a nebyla si tolik jistá sama sebou v tom, co dokáže, v tom, co umí. A i vlastně ten projekt a celá ta spolupráce se sociální agenturou, myslím, že jí pomohla si to ujasnit, víc tomu dát ty kontury tomu směru, kam jde. Zjistila, že chce třeba pracovat i s dětmi, byla jí umožněna rekvalifikace v péči o děti a vlastně získala i nějaké další vzdělání, dál se vyvíjela. Dneska je z ní sebevědomá mladá žena, která ví, co chce, která i na tom pohovoru dokáže mluvit o svých vlastnostech, ale i o tom, co třeba má ještě jako rezervy. Já se většinou se nikdy nevzdávám a když jakoby něco hodně chci, tak toho dosáhnu. Díky tomu, že můžeme čerpat dotace z Evropského sociálního fondu a realizovat takovéhle projekty, jako je Forte, a díky tomu můžeme pomáhat spoustě lidí. 120 lidí se zúčastnilo tohohle projektu, spousta z nich našla práci a zvýšily se sebevědomí. A vlastně teď jsem udělala i posun v tom, že jsem se osamostatnila. Konečně jsem začala jakoby sama bydlet. A nemám už tak velký obavy z toho, že bych to finančně nezvládala. To, co očekávala od projektu, tak získala. I v tom závěrečném hodnocení, kde se vlastně s každým z těch klientů, z těch účastníků projektu bavíme o tom, co jim projekt přinesl a co se jim tam podařilo, a tak vlastně v rámci toho hodnocení pak vidíme, kam je to posunulo. A u Lucky ten posun byl zaznamenatelný už v té době a nyní už je to přibližně rok, co už v projektu není a je vidět, že úspěšná je, protože prošla různými zaměstnáními a nyní je v situaci, kdy skončila v jednom zaměstnání a už má rozjednané další, je vidět, že se prostě v tom životě neztratí.